Proč chce Ronaldo odejít z Manchester United? Ukážeme si důvod, proč chce jednak Ronaldo odejít, ale zároveň si představíme možnosti, které by ho mohly na Old Trafford udržet. Je Ronaldova snaha opustit klub pozitivní nebo negativní vlastně pro United a komu to pomůže nejvíce? Jaký je názor Ronalda na Ten Haga? Na tohle všechno si odpovíme v dnešním videu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fortuna Sports. Co si vy myslíte o Ronaldovi? Zůstane v United nebo tohle léto přestoupí někam jinam? Hlavním důvodem, proč chce Ronaldo opustit Manchester United, je neschopnost rudých ďáblů přivést nové posily. Klub už opustil Pogba, Cavani, Lingard a další, ale z nových hráčů zatím nepřišel vůbec nikdo. Blízko je pouze příchod levého beka z PSV. Tyrell Malacia by měl být osvěžením na levé straně, na které Tejes nepřesvědčil a Luke Shaw měl v posledních 5 letech formu asi tak půl roku, jinak non-stop nestíhá. Příchod levýho beka teda dává smysl, ale stále je to hrozně málo. City přivedlo Haalanda, Liverpool Nuneze, zároveň podepsali novou smlouvu se Salahem, Arsenal už dovedl Gabriela Jesuse s Vieirou, Tottenham má dokonce trojici hráčů Bissouma, Perišić, Richarlison. Navíc nesmíme zapomínat, že minulý rok byl United až 6. se ztrátou 11 bodů na 5. Arsenal. 11 bodů je hrozně moc, takže je naprosto přirozený, že Ronaldo chce od klubu vidět nový ambice. Už je ale červenec a nový posily stále nikde. A to je důvod, proč Ronaldo přemýšlí o odchodu. Zatím je to stále pouze prosba směrem ke klubu, že momentálně, když přijde dobrá nabídka, aby klub zvážil. Nejedná se o oficiální žádost o přestup. Na druhou stranu je potřeba zmínit, že Ronaldo nepřišel na první trénink, respektive omluvil se z rodinných důvodů, ale známe to. Rodinní důvody, stejně jako ve škole, tak podobně to funguje i takhle na tréninkách. Ronaldo versus Ten Hag. V médiích se hodně řeší situace s Ten Hagem, jestli právě on není důvodem, proč Ronaldo přemýšlí o odchodu. Příchod Ten Haga vnímá Ronaldo ale velice pozitivně a rád by si pod ním zahrál. Stejně tak Ten Hag si přeje, aby Ronaldo v klubu zůstal a bude se ho snažit za každou cenu udržet. Mezi nima dvěma není žádný problém. Ten má Ronaldo s vedením klubu, takže není problém mezi Ronaldem a Ten Hagem, ale mezi Ronaldem a vedením klubu. No a jak Ronalda je možný udržet? Způsob, jak Ronalda přesvědčit, aby zůstal, je velmi jednoduchý na pochopení, ale složitý na provedení. Ronaldo chce zkrátka vidět ambice, chce nový posily a zároveň chce, aby se jednalo o top hráče, kteří budou mít ambici bojovat minimálně o Ligu mistrů, ale hlavně ukáží snahu dotáhnout se na špičku Premier League, na kterou momentálně United zkrátka vůbec nemá. Pokud přijdou opravdu kvalitní posily, Ronaldo rád zůstane a nebude žádat o přestup. Teď je tedy zodpovědnost na straně klubu, aby přivedla opravdu kvalitní posily. Jaké hráče by United měli podle vás přivést? Kdybyste mohli vybrat 3 nové posily, koho byste do United přivedli vy? No a kdo z téhle situace vytěží nejvíce? Z mého pohledu právě fanoušek Manchester United. Jasně, odchod Ronalda by bolel, naštěstí právě Ronaldo by mohl být tím faktorem, který donutí vedení Červených ďáblů jednat. Kdo jiný by to mohl dokázat než právě Ronaldo. Proto si myslím, že teď bude United v jednání mnohem aktivnější a možná se brzo dočkáme opravdu kvalitního přestupu. Problém je, že United potřebuje 5 až 6 nových hráčů, tak uvidíme, kdo všechno přijde a zda to bude dostatečný na udržení Ronalda. Kam by mohl Ronaldo přestoupit? Variant je hned několik, ale už jsem je rozebíral v minulém videu. Tady na Fortuně, takže se určitě doporučuji podívat. Video se jmenuje něco s návratem Ronalda do Realu a tak dále, takže jedna z možností je Real, ale těch možností je tam mnohem víc. Pro dnešní video už je to všechno, tak tady dejte like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už vám neuteče žádný nový video, no a užívejte zbytek dne, zatím se mějte, ahoj.